Tak konečně indukčák v provozu. Je to hračka v podstatě s takovýmhle zapojením, zkouška do zpětné vazby, jestli to něco dá. Takže to zapneme. Tak jsme to zapli, tady mám ampermetr, zatím 0,15. Ještě se nerozjel, to je jenom na větrák 150. A teď už to se to trošku rozjelo na minimum. Na minimum, tady to mám udělaný takto. Pod tím je snímací cívka na žárovky, do zátěže. A tady je rezonanční obvod, by to měl být s těma kondenzátorama. 68 nanofaradů, paralelně 10, 10, 10, 10. Žárovka by měla indikovat, že něco teče, sem a sem. Zatím nic. Zkusíme. Přidáme. Co to dá naplno. To je maximum. Žárovka svítí slabě, něco tam teče. Něco teče sem. Něco teče odsaď sem. Do toho indukčáku. Tyhle svítějí hodně. No tak na polovic asi. A proud máme 1,65 ampér. 1,65. Zatím žádná overunity se nekoná. Je to jenom takový hraní. V podstatě to ještě ani není vyladěný do rezonance. To bude chtít vyzkoušet přehazovat tady odbočku nahoru dolů a je zajímavý, že ta žárovka svítí, to znamená, že tam něco leze, ale 1,65 x 230, to je asi 360 W. No a ty žárovky můžou svítit tak na 2/3 snad výkonu, takže dohromady takových 150 W do žárovek a 150 W se ztrácí, takže účinnost zatím vypadá na 50%. No ale toto je takový základ a můžeme si hrát, můžeme to všelijak kombinovat. Ale je zajímavý, že tady ta žárovka svítí, to znamená, že tam něco teče do toho usměrňovače, do toho můstkového usměrňovače, což je tady tato bedínka, krabička, v tom je akorát usměrňovač můstkovej 12 BY399 paralelně po 3. No, takže další můžeme zkoušet. Tady je vidět jedna věc. Když to oddělávám, že to ještě tam něco teče. No, vazba to je velká a účinnost vazby je dost vysoká, podle Jean-Louis Nadina až 96%. Takže tak.